Tentokrát dělení vytvrzuje již vyparované tyčne, ze kterých později vzniknou zuby nebo jazyčky. Pomocí rozdílně farovaných listů vyrysuje každou tyč tak, že se na každém konci udělá špička. Tento proces však na konci zanechá kus nadbytečného kovu. Pomocí řezačky se pak odkrojí odpad a tak hráči budou mít pořádně ostré.